Já jsem Vašek, chtěl bych vám něco říct o integračním testování, nějaký svůj pohled, své zkušenosti. Nejdřív vám řeknu, co to je, nebo co si myslím, že to je, proč je to dobrý nějaký integrační testy mít. Nějaký příklad na in-memory databáze, test kontejnery, embedded Kafku. A čím bych začal, co je moje taková co si myslím, že to je, tak je to, když ten váš test testuje aplikaci, která v rámci toho testu volá na nějaký externí systém, může to být databáze, HTTP, messaging, cokoliv, co je vlastně jako externího. Co se mě třeba jako osobně osvědčilo, nebo co mě jako funguje, když mám třeba nějakou aplikaci ve Spring Bootu, typicky nějakou mikroservisu, která má HTTP, která má restový rozhraní, tak si napíšu nějaký test, který na to HTTP zavolá, očekává nějaký výsledek. A je to třeba, používám třeba nějaký profil, ale ne takový jako profil, že si nahazuju kontexty podle toho, v jakém jsem profilu, ale že tam mám třeba special konfiguraci, že ten profil znamená jenom trošku jiná konfigurace, nějaký jiný application YAML pro ten test. Jinak ta aplikace by měla být v podstatě stejná jako ta produkční. Jak v takových dávných dobách, když se nedělalo úplně moc mikroservisy, dělali se spíš ty větší aplikace, tak nejčastěji tam byl nějaký server s nějakým GUIčkem a jediná závislost, vlastně, kterou to mělo, tak to mělo databázy. Tak se to dalo řešit třeba tak, že se v rámci těch integračních testů pustila nějaká in-memory databáze, nějaká HSQL H2. Bylo to super, protože to bylo v Javě, dalo se to krásně v rámci toho testu pustit. A bylo to nějaký SQL standard, takže se s tím dalo celkem jako spokojit. Problém je, že tuhle databázi si asi do produkce nedáte, nebo asi většinou ne. Takže nic neotestujete, když třeba vaše produkční databáze je Oracle, tak nic neotestujete tak dobře jako proti tomu Oracle, který má prostě občas nějaký specifika. Tady je potom nějaký příklad, jak to pro ten Spring Boot třeba nastavit pro test, aby tam byla tahle SQL databáze. Řešením toho problému s tím Oraclem, nebo že abyste testovali proti něčemu trošku skutečnějšímu, tak jsou test kontejnery. Asi nic nového, asi dost znáte. V podstatě to znamená, že si pustíte v rámci toho testu nějaký Docker image, klidně jako s nějakou databází, nebo s nějakým messagingem, třeba nebo FTPko, ale v podstatě je to dělané na to, abyste přesto volali volali do toho kontejneru přes nějaký TCPko. Na co si myslím, že to vhodný není, když potřebujete volat z toho vašeho serveru přes HTTP na nějaký další server, tak je vhodnější použít WireMock. Na tohle bych to, na toho HTTP volání bych to moc nepoužíval. Tady je nějaký příklad třeba na ten Oracle, kde si na začátku všech testů ten Oracle nahodím, pak potřebuju přesvědčit tu svoji aplikaci, aby se k tomu Oracle připojila v rámci toho Spring Boot testu. Dá se to udělat třeba pomocí Dynamic Property Source, protože ten kontejner se typicky, nebo ten Oracle se typicky nastartuje na nějakém portu, který vlastně neznáte dopředu, takže je to potřeba udělat vlastně za běhu. Kontejnery taky nejsou jako úplně bez problémů, je to Docker, takže nějaký další level, který potřebujete řešit. Když to všechno funguje, je to super, když ne, tak to debugování už je pak takový horší, nebo zjišťování těch problémů. Občas je potřeba ty image promazat, třeba na build serveru a podobné věci, je tam nějaká údržba občas. Co mě teda
trošku vadí u těch test kontejnerů je, že když mají superovou podporu pro JUnit 5, tak furt si sebou tahají tu JUnit 4, jakoby runtimeovou závislost pro ty testy. A když chcete napsat nějaký test, tak prostě vám ta nápověda otravuje s tím, že ještě tam máte zavináč test z JUnit 4, z JUnit 5 a nechcete se v tomhle s tom splíst. Tak na to nějaký existuje, ale to je na další povídání. A pak jsem potřeboval napsat nějaký integrační testy pro aplikaci, která používá Kafku, tak jsem si říkal, test kontejnery, to bude úplně, určitě jako na to super. A už jsem si říkal, to je jako takový zvláštní. Já mám, vlastně chci testovat Kafku, která je napsaná v Javě, moje aplikace je napsaná v Javě, tak proč tam mít jakoby tenhle ten další level nějaký abstrakce nebo další level navíc. Tak jsem se koukal, jestli na to neexistuje nějaké řešení a existuje, je to Spring Kafka test, kde vlastně pomocí anotací embedded Kafka si řeknete, jo, chci tam pustit Kafku před tím testem, chci třeba, aby to mělo vydefinované tyhle topiky, chci, aby to mělo tolik partition a potom v rámci toho testu jsem schopný k tomu brokeru přistupovat a nějak si ho nakonfigurovat. Jak donutit tu springovou apku, aby se k tomu embedded Kafka broker připojila, tak zase použiju nebo si přepíšu tu konfiguraci nějaký application YAML a donutím ho tam za runtime se pak vyhodnotí ten výraz pro Bootstrap server, že Bootstrap server je něco, k čemu se potom ta moje aplikace připojí. Pak tam jsou takový docela dobrá podpora pro testování, je tam nějaká Kafka Test Utils, který vám pomůžou udělat consumera nebo producera proti tomu embedded Kafka brokeru, což je docela fajn, že když se typicky máte nějakou aplikaci a čekáte, že výsledkem toho vašeho testu bude nějaká message v topiku. A ta Kafka je jako prostě taková asynchronní, že prostě někdy to tam zapíše, takže když se snažíte třeba pomocí toho Kafka Test Utils přečíst, co vlastně tam vzniklo, tak v tom už je započítané nějaké čekání, že to tam prostě někdy dojde do nějakého timeoutu a nemusíte prostě se o ty timeouty starat sami. Tak, co bych chtěl říct závěrem, integrační testy jsou dobrá věc, měl by je tam občas, v těch testech měl být. Test container si myslím, že jsou dobrý default, ale pokud se vaše aplikace v Javě integruje se proti něčemu, co je zase v Javě, tak bych zvážil, jestli to nejde udělat prostě nějakým způsobem jednodušeji, třeba nekoukal jsem se, jestli to je použitelný, ale určitě bych zvážil třeba embedded Cassandru, kdybyste ji používali, nebo ActiveMQ, nebo jestli tady je někdo, kdo píše třeba vlastní databázy, třeba v Javě, tak jestli tam má třeba podporu, pro to, aby ty lidi mohli napsat integrační test proti právě jeho databázi. Tak, to je asi všechno za mě.